Tak jedem. No, teď jsme si připravili placky čapatí a pato na masala s omáčkou rajcou. Vybrali jsme si placky, protože v těch chudinských oblastech jsou jako nejrozšířenější a nejvíc dostupné. A co jsem se to ptala? No, takže ty placky jsme dělali dali vodu s moukou, tak vzniklo těsto. A v tom mase je směs koření, rajčata a kuřecí maso. A v rajčatě je jogurt a okurek.